Alaska, hutan dan vyzkoušíme šiladžit odadama. To je z Himalají. Tak dneska to vyzkoušíme šiladžit, takže jsem zvědavý. Vypadá to tím hodně zajímavě. Můžete si o tom načíst, odkaz dám do popisku. Tady už rád zkouším nové věci. Tak tady to máme přímo z Himalají. Adam říkal, že to je hodně dobrý, viděl jsem několik storíšek vždycky od něj, takže jsem zvědavej, no. Vystračí takhle trošku. A ono to asi nebude moc vážit, uvidíme. Tady mám nulu a teď tam budu mi kolik? Taky nulu. Nevadí, zkouším. Jste ho šiladžit tu na trhu. Ajurvédsky čištěné, pránicky nabité, přírodně tekuté mumio z Himalájí. Podporuje normální stav kostí a kloubů, omlazení, imunitní systém jako antioxidant, normální trávení, menstruační komfort, duševní a poznávací činnost, normální funkce reprodukčního systému, normální funkce močové soustavy, kontrolu tělesné hmotnosti, metabolismu sacharidů a lipidů. Immortal Shilajit je vzácná na minerály, bohatá temná přírodní pryskyřicová substance, divoce sklizená přímo z Himalajské hory, znám také jako velehorská krev planety Země. Doslovně přeložen jako zrozený ze skály. A v ajurvédské tradici označen jako ničitel slabosti je Shilajit obohatý na široké spektrum minerálů, stopových prvků, sterolů a zejména přirozeně se vyskytující kyselinou fulvovou, která usnadňuje vstřebávání minerálů a živin v konečné úrovni. Jde o jediný Shilajit na světě této čistoty. Vyzníže, který je navíc pránicky nabitý na 432 Hz, že 80 stopových minerálů ve své iontové formě s kyselinou fulvovou pro maximální biologickou dostupnost, které pomáhají vyživovat všechny životně důležité orgány a buněčnou energii. Vhodné při extrémním vnitřním i vnějším stresu, nejsilnější afrodiziakum přírody pro sexuální energii, libido a tonizaci pohlavních orgánů. Přírodní testosteron booster. Ze všech historicky zkoumaných účinných látek označen jako první v ajurvédské medicíně. Absolutní čistota bez jakýkoliv umění sladidel. Shilajit byl po mnoho staletí přísně střeženým tajemstvím himalajských jogínů a védských mudrců, kteří však nakonec sdíleli své znalosti o této látce perským císařům, jež ji převzali, dali svým elitním císařským strážím, nesmrtelným, odtud název Immortal. Super, ty no, jak jsem zvědavý. Jo, tady si můžete vlastně přečíst zbytek. Tak jdem to vyzkoušet. Musím říct, že je to docela jako hořký, ale tak mám vypito, musím říct, že takový sklidnění cítím a uvidíme, jak to bude postupovat, ono všechno má svůj čas. Nedal jsem si nějakou extra velkou dávku, protože to chce fakt jakoby zkoušet postupně. Každopádně cítím sklidnění, cítím uvolnění, takové jako žádný tak hlavě nic, jo. Vidíme, jak to bude postupovat a jak se to bude prodlouvat. Každopádně, kdo chce vyzkoušet, tak může vyzkoušet Immortal.
by bylo k dnešnímu videu všechno. Mějte se krásně, skládejte básně, hlavně sílu, užívejte.